Ahoj, lidé dobří. Zase přijel nákup. Jako první vystavím vaše oblíbené energetiáky. To by vám tam chybělo. Zelí a okurky. Kuřecí stehenní řízky. Vepřový bok bez kosti. Špekáčky. Jogurty. Tvarohy. A jablíčka. To by možná bylo lepší. Takhle. Jablíčka. A masiko. Tak. To máme dnešní nákup. Energetiáky, okurky, zelí, jablíčka, kuřecí stehenní řízky, vepřový bok, špekáčky, jogurty, tvarohy. Lidé dobří, ahoj!